Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Jarní prázdniny jsou v plném proudu. Tento týden se z nich mohou těšit i plzeňské děti. Některé z nich již o minulém víkendu využili možnost lyžování na Železnorudsku. Pěkně živo je tak na mnoha sjezdovkách. S naší kamerou jsme nahlédli na areál zatratí a na Alpalouku. Tam právě probíhal závod v obřím slalomu pro děti. Na Železnorudsku se pravidelně scházejí malí závodníci, aby poměřili své síly v šumavském pohárku. Letošní třetí závod se odehrál na sjezdovce Alpalouka na Špičáku. Je to série závodů pro nejmenší kategorie, od nejmenších kategorií u 8 až u 16, což jsou děti od 5 let až do 15. Je to série celkem 7 závodů, které se zúčastňují děti z plzeňského a jihočeského kraje. Můžou přijet i děti odjinud. My tu dneska máme asi 150 závodníků. Já jsem z pořádajícího klubu Ski klub Železná Ruda, kde se staráme o mladé lyžaře. Náš oddíl má už více jak 20-letou tradici. V současné době tady na závodech máme 26 malých závodníků. Dneska je to velmi náročné, protože zároveň musíme se starat o děti a zároveň závod pořádáme, takže je to trošičku blázinec. Po nezbytné prohlídce trati a krátkém rozcvičení bylo už vše připraveno k samotnému startu. Jedná se o obří slalom, trať je na poměry docela dlouhá, je tu přibližně 40 brán a zároveň tentokrát máme 3 terénní nerovnosti pro zpestření. Tak 5, 4, 3, 2, 1, před. Závod se jede dvoukolově, nejdříve odjedou postupně od nejmenší věkových kategorií až po nejstarší všichni závodníci, potom následuje krátká přestávka, úprava trati, kontrola, jestli je všecko v pořádku a následuje druhé kolo a časy se sčítají. Já bych chtěla poděkovat všem rodičům od nás oddílu, který s tím mají velkou práci. Potom dále provozovateli zdejšího areálu, který nám vyšel všemožně vstříc. A dále taky jsme získali podporu od města Železná Ruda, konkrétně od pana starosty. Dostali jsme pro děti krásné poháry ze skrálny z Vodemajzu. A dále taky panu starostovi z Bavorské Rudy, od kterého jsme dostali peníze na sladké ceny pro děti. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.